podcastu. Celé epizody bez reklam a střihu, delší minimálně o 30 minut, najdete na herohero.co lomeno easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Ahoj přesledování sledování Easycastu. je tady další díl, Mým dnešním hostem je Robin Duspara, což je Lovec Bouřek. Ahoj. Ahoj. Robine, ta fascinace bouřkama, kdy to začalo? Tak vlastně svým způsobem od malička. Jo? Já už, když jsem byl malý a byla třeba bouřka, tak to, to mělo takové dvě roviny u mě. První to, že jsem se to trošičku jakoby bál. Hlavně teda vždycky dřív ještě nebyla tak jako dobrá elektrická síť, tak vždycky vypadávala elektřina, z toho jsem strach a vždycky se musel mít, nevím proč, musel jsem prostě vždycky uvařený čaj, kdyby mě bolelo břicho jako z toho strachu nebo tak. Jako. Takže to bylo taková první, jakoby... Jaký čaj na to funguje? V té době jsem to asi neřešil, to bylo jedno. Prostě čaj. Já jsem je stejně potom nevypil, to byl jenom takový psychický efekt. Jo, takže <laughs> to byl první a potom uh, přišlo to v období, kdy jsem lítal teda jakoby od okna k oknu a sledoval jsem ty projevy těch bouřek a uh, Vždycky mě jako vyháněli od boka, nebo tam, co by byl nějaký jako uhodil blízko a tohle a, a tohle Já jsem to sledoval, já jsem to prostě jakoby, snažil jsem se i ten starý jakoby trochu jakoby přemoc s tím, že, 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 jsem se potom začal o tom něco zjiškovat, když jsem potom byl někdy v první nebo ve druhé třídě, a, tak jsem dostal od rodičů, možná, jestli to bylo k narozeninám nebo prostě k něčemu, a, Atlas Katastrof. A... <laughs> to bylo v tom dopise pro Ježíška Atlas Katastro. <laughs> no tak mě to jakoby od malička už zajímalo nejenom jakoby třeba to se týče bouřek, ale i to se třeba týče, nevím, kosmonautiky, o, dinosaurů, různě, třeba, když zase z jiného odvětví, tak stavebních strojů a tyhle ty prusky věci. O, mě fascinovaly technika, různě celkově přírodní vědy a tohle. Takže uh, když jsem třeba ještě neměl číst, tak třeba tady, babička mi četla, jo, z encyklopedie různý o, o, o vesmíru, o, o dinosaurech a tohle takže místo jakoby moc jsem nebyl nějak moc jako na pohádky, ale spíš jakoby uh, na tenhle nějaký vědecký věci, no. A jakou máš oblíbenou katastrofu? No tak oblíbenou katastrofu... <laughs> Oh, jako katastrofu oblíbenou žádnou nemám, protože to bych, to bych, to byl asi bych byl divný člověk, kdyby, se mi líbilo, kdyby ale lidi jako tam, Ne, já to nemyslel, myself, ale, takhle, ale, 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 jako fascinuje tě, která, která jako nejvíc. Oh, tak to, co mě jakoby nejvíc jakoby právě zaujalo v tom Atlasu, tam byl článek o tornádu v 90. letech a v texaském Dimitu. Uh, kde bylo tornádo F4 a bylo tam vlastně popsaný, kde bylo popsaný vlastně úplně celý ten průběh toho tornáda i s fotkama a mě to prostě zaujalo. Uh, začal jsem potom sledovat opravdu už každou jakoby bouřku, když přišla takový bouřka, tak jsem prostě už sledoval, jestli tam někde není uh, trichtýř, jestli se z toho nespouští tornádo a podobně. Potom samozřejmě Přišli, přišli, že jo, jakoby přišel internet, že jo. když jsem získal přístup k internetu, tak jsem si začal vyhledávat víc informací o tom, začal jsem sledovat meteorologické radary, v té době to bylo všechno ještě v plenkách, jak se říká, jo. to bylo malilinkatej radarový snímek, který byl po 30 minutách, jo. Dneska, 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 už se dohadujeme s ČHMU, že už by měli dávat, jakoby, pětiminutový a ne desetiminutový, jo. Takže... <laughs> když tedy slyšíš, nevím, v rádiu, ve zprávách, předpověď, že to určitě tak, jako, Máš, máš, pocit, máš přesnější informace, než se k by dostávají z médií? Tak my vlastně uh, sledujeme přímo ty surový data, přímo ty výstupy těch uh, předpovědních modelů. Já teda sám se věnuju jakoby předpovědi bouřek od roku 2008. Uh, vlastně takový impuls pro mě v tom uh, uh, byla bouře z 25. června 2008 kdy vlastně se prohnalo tornádo, možná i víc tornád, tenkrát na Chrudimsku. Já jsem si to vybydlel v úvalech a už vlastně jsem nějak už prostě měl už načteno něco a takhle, takže jsem viděl, že vlastně tam se vyskytovala takzvaná supercela a viděl se tam určitou rotaci v těch oblacích a si pamatuju, že jsem volal... Promiň, říkal si supercela? Supercela, no. Co to je? To je vlastně uh, takhle, ty bouřku, tu bouřku tvoří takzvaná konvektivní buňka, jo, což je vlastně ten jeden bouřkový oblak. Mm -hmm. který vlastně zinkne a ty bouřky se vlastně dělají podle struktury na unicely, to je taková ta normální bouřka, která někde se prostě vyprší a trvá nějakých 45 minut. Potom jsou multicely, které jsou jakoby více buněční bouřky, že je vlastně na to navázané těch víc bouřkových mraků a potom je specifický typ bouře, která rotuje okolo své vertikální osy a to je supercela. Tam vlastně je to s, s, s nejsilnější typ vlastně lokální bouřky a o, ta supercela vlastně má oblast, která se nazývá mezocyklona a ta vlastně rotuje tím bouřkovým oblakem a potom tom mezocyklonu právě, že vznikají i ty tornáda a tak. Ta většina bouřek, já nevím, vypadá to dneska na bouřku? No dneska, dneska, ne, dneska ne. ne, dneska ne. Ani unicel? Ani, ani unicela, ani, ani unicela. No. <laughs> Pro těch mraků, který jsou bílí nic jako nepreší. Že jsou to taky mraky? Tak... Um... <laughs> Taková vlastně lidská otázka, víš? Ale že ten mrak musí být takový šedej, naštvaný a, tak, z, a, pak se z něj preší. A když vidíš ten hezký velký bílej, tak z něho nic nepadne. No ono, on je hezký bílý, protože on je nasvícený od slunce a vlastně jakoby z dálky. Když to jakoby dolů už, jakoby dole už není nasvícený, tak, tak je tmavý. Jo, ja, takže vlastně to není, to není o tom, to je o tom, že už se tam vlastně jakoby nedostává jakoby světlo a to je vlastně ta základna toho oblaku. A ta, ten vrch, čemu se vlastně říká kovadlina, tak to je zase krásně jakoby nasvícená a tak. No jasně, chápu, že když letím mm -hmm. tím letadlem a koukám na ten vrch, na tu kovadlinu… Mm -hmm tak vidím, že je hezky osvícená, takže nevypadá a vím, že když potom jako proletím, tak se můžu vlastně dostat do té části, kde třeba prší. Ale když je léto a máme možnost třeba, nevím, spole pozorovat ty veliký mraky, uh -huh. co tak jakoby postupují tou krajinou, tak to jsou ty mraky, které jasně jsou nasvícený, uh -huh. ale z nich nic neprší. A potom většinou, když přichází no. bouřka, tak teďka jsem se do toho zamotal. Zkus mi pomoct. Ono jde o to, že vlastně je potřeba tu bouřku chápat jako něco, co má svůj rozměr. Jo? Že to je vlastně není tak, jak si to hodně lidí představuje jako, a pak si skěžou, že zrovna u nich nebyla bouřka, když se předpovídala takhle, že vlastně uh, ty bouřkový mraky se pohybují různě a vznikají různě podle těch podmínek. Jo? A různě se potom přesouvají podle, podle směru proudění, různě se vyvíjejí a takhle. A uh, vlastně když se čekají bouřky, tak to není o tom, že, že prostě všude se najednou vodník zatáhne a začnou, za, začnou blesky lítat na všechny strany, ale, ale vlastně musí k tomu právě, že dojít uh, to konvekcí, musí vzniknout někde ten ohraničený uh, oblak, který někde začíná, někde končí, pak zase 50 kilometrů nikde nic není a zase další oblak uh, začíná a končí. A ty... Uh, Vlastně ty bouřkové oblaky jsou o, v letních měsících, kdy je vysoko ta tropopauza, tak jsou vidět i třeba na vzdálenost 100 kilometrů. Takže vlastně, vlastně, když vidíš, o, jakoby ty v klidu někde čiluješ a sleduješ někde v dálce krásné bílé obrovské oblaky, jenomže tam někde můžou plavat na lodičkách, jo, jako při povodní. Takže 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 jo, uh, takhle. T, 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 takže je to, ty, ty bouřky jsou prostě jakoby uh, lo, lo, lokalizované, Jsou samozřejmě bouřky, které jsou třeba na těch studených frontách, a které jsou prostě třeba pás bouřek přes celou republiku, ale zejména pak v letních měsících ty bouřky, jak se říká, takzvaně stepla, jo, odborně in, jako o uh, insolační neboli konveční ale zase v jiném trošku no slova smyslu. Uh, jsou, uh, uh, jsou vlastně jakoby lokalizovaní a potom se na sebe různě navazují a takhle. Ty jsi to řekl skvěle v tom, že ten krásný oblak, který z dálky vypadá jako ovečka, Hmm. Já si, je, to je hezký, to je hezký A my máme pocit že čisté oblohy, to neznamená, že těch 100 km dál z tohleto hezky nasvíceného mraku prostě nepadají, já nevím, fakt nějaký kroupy třeba. Přesně tak, no a právě, že v tomhle tomu je to docela potom ta kritika třeba veřejnosti na meteorologii, že kolikrát ty podmínky ukazují to, že vlastně dejme tomu nad celým území republiky jsou nějaký podmínky ale ty konc nejde úplně přesně říct, kde ta bůřka vznikne. Jo, ale může vlastně vzniknout kdekoliv, ale nikde. Takže to jsou ty situace, kdy, ty uh, prostě jednu vesnici máš vyplavenou přivalovými srážkama a v 10 kilometrů celý den svítí sluníčko a ta, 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 tam nadává. Uh, nadávají a my jsme čekali jdeš a to, to, všechno jsme uklidili a nic. Jenomže ono to třeba bylo jenom o pár kilometrů uh, jakoby dál, že jo. Co je taková meka bouřkařů? Co je to, kam by si kromě té Venezuely chtěl vyrazit, se mrknout na opravdu ty velké bouřky? Tak já jsem měl jakoby tu čest už uh, být i v Americe, lovit bouřky. Uh, bylo to vlastně v roce 2017, uh, kdy vlastně uh, náš čestný člen uh, Tim Marshall to, že je jeden z, z největších jakoby výzkumníků, to, to, se týče bouřek a, a jako, prostě to je pro nás, to nás lidi, to je prostě jakobo, Schwarzenegger mezi, no, mezi no, no, To jsou, to jsou prostě takové ty naše vzory když by třeba zmínil ještě mimo týma Marshall, třeba Harold Brooks uh, Chuck Doswell a, a samozřejmě David Hudley, který byl vlastně, jako, uh, vlastně považován za zakladetelé uh, stormchasingu a jeho popularizátora vlastně někdy v 70. letech. Jo, takže takže uh, to jsou takový ty elity a vlastně uh, ten tým Marshall uh, byl členem tam uh, vlastně výzkumního týmu, který zrovna tam měl program na výzkum tornádogeneze a vlastně větrných porivů vlastně poblíž tornáda. Takže vlastně to spočívalo v tom, že právě tam byl ten Dopleru, Doplerovský radar, ale mobilní, že vlastně ten radar na tom na traku mm -hmm. prostě. a, a potom byly součástí týmu auta, který vlastně uh, měli v nákladních prostorech uh, takzvaný pody, že jo, měřící systémy a vlastně podle toho doplerovského radaru se uh, zjistilo, kde, kde může vzniknout to tornádo, případně kde už je nějaký zárodek tornáda a vlastně uh, ty, z těch aut se vlastně dali ty měřící systémy vlastně do potenciální dráhy toho tornáda. A jsou to teda takový ty Blázni, jak ty všichni lidi jedou od toho tornáda a proti ním prostě no, no, jede těch pár no, no. autíček, tam, stříc. Tam to bylo i, i některé silnice uzavřené a tam opravdu to funguje opravdu naprosto, naprosto perfektně, že tam už prostě, už když člověk prostě projíždí, tak už tam jsou seřazený ty sanitky, seřazený ty hasičské auta, všechno už jenom prostě přivárování a takhle. Takže už vlastně de facto tam už všichni jakoby o, jsou připravení na to a vlastně bylo to i kolikrát strašidelný prostě, když, hmm. když, všechno i vlastně se pamatuju, že tam a, jakoby místní policie jako uzavřela tu cestu a že vlastně nás tam jako, jako s výzkumným týmem a ty to nás to vlastně pustili a někoho jiného jako normálně. Takže já jsem trošku, musím říct, že, že jakoby Měl jsem k tomu velký respekt, na druhou stranu mě uklidňovalo to, že, že tam jsem jakoby s, jakoby s elitou a že už jakoby de facto kdo už jiný by jakoby měl o, víc tomu rozumět než oni. Jo. Takže, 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 už, takže jako na jednu stranu trošku, když prostě jsme tam mížděli, a tam je to, že vlastně to chodí i na, na mobil, přímo a se tam o, objeví to zpráva, schovejte se do nejbližšího krytu a tohle tam jdeme proti tomu. Jo, takže takže <laughs> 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 je to, ano. Američani. No, ale tak zase na druhou stranu Hasič taky leze do hořícího domu. Atlansko. Jo, pro ho zachraňuje, víš. <laughs> jako ty hasiči nechodí do těch hořících domů, je tak, hele, hořící dům, jdu se projít do hořícího domu. Ale vy jedete vstříc té bouřce, což teda, já věřím, že v tom musí být takový to zvláštní zrušení. Jako já... Mm -hmm. ano, zrušující je <laughs> Tak mám k tomu pochopení, ale na úrovni Ameriky, když prostě ty bouře jsou asi nesrovnatelné. Tak já myslím, že k tomu, k tomu, ještě k tomu člověk bych řekl to, že, že, vlastně my to taky jakoby neděláme jenom tak, tak jsou lidi, kteří to dělají opravdu třeba s adrenalinu. Ale tady vlastně to jsou už situace, kdy už je to vlastně důležité z hlediska toho varování a toho výzkumu. Protože každá je každý taková jídle, každá takováhle akce, Uh, není o tom, že si chce někdo zažít adrenalin, ale je prostě o tom, uh, že to dokáže pochopit ty další jevy a případně varovat a omezovat ty ztráty na životech a zranění do budoucna. Takže ono, jako by ty lovci bouřek, ještě vlastně v té době, kdy nebyly k dispozici ty doperovské radary v Americe, tak vlastně všechny ty pozorování a varování před tornádama byly závislí na těch pozorovatelích těch v tom terénu. Jo, že to není úplně zase tak jako, že by to už každý, ale takový, protože proto, si zažít prostě zrušení, tak si vědu do něčeho, co působí zkázu. ne. Uh, tady jde o to, ten hlavní, ten hlavní cíl a princip toho je uh, uh, pochopit ty jevy, včas před něma varovat a hmm. uh, pokud možno omezit uh, to jejich uh, zhoupný působení. Jasně, tohle bych pochopil, hmm. ale omluv, hloupý příměr jiný mě nenapadá. Jakmile na ten Mars nebo měsíc jednou doletíš, nazbíráš tam nějaký vzorky, řekneš si, jo, fajn, pochopíš gravitaci a můžeš to zabalit a letět zase domů. Jo? A tak co po těch dlouhých letech a letech, co ty lovci bouřek stále jdou stříct všem těm tornádům a bouřkám, jako tak co ještě novýho oni vlastně dokážou zjistit? Tak ono, to se třeba týče jakoby přímo ještě třeba ty tornadogené, protože vlastně jsou ty procesy ke vzniku tornáda, tak samozřejmě ještě nejsou ty věci pochopený. Stejně tak, například, když bych třeba se neomezl jenom na ty tornáda, tak například je kůlový blésk, jo, ten třeba... To chci řešit. Jo. <laughs> tak uh, kulový blesk jako... Teďka ne, promiň, já jsem tě nechtěl předušovat, ale... No. Nechme Dobrý. si to na potom. Jo. No ne, a, tak, tak vlastně a, t, jsou jevy ty jevy jsou ještě a, pořád neprobádaný a ani nejlepší meteorolog a, na světě nemůže o sobě nikdy říct, že že jakoby tomu stoprocentně rozumí. Všechno se ještě snažíme chápat plus k tomu, klima se vyvíjí, nějakým způsobem vyvíjí. A, já třeba, když to vezmu z hlediska předpovědi, tak i vlastně ty podmínky pro ty bouřky uh, jsou trošičku jiný, než třeba byly, když, když jsem začínal, a když třeba jako o, ty podmínky, co prostě byly dřív, uh, prostě počkej, takhle, Já se napiju jasně, no, pro jasně, mě. Jasně, vlastně ty podmínky, co byly dřív, tak vlastně ke vzniku těch supercela a takhle byly opravdu potřeba gigantické podmínky, které vlastně se tady stávaly opravdu jednou za čas. Teď máme, teď máme začátek jara jo, a už vlastně v únoru jsme registrovali na našem území první supercelu. Jo, což vlastně, což vlastně z hlediska těch podmínek není úplně jako standardní. Jo. Říkám, že jakoby to se týče jakoby celkově z toho klimatologického hlediska, jakoby ta extrémnost bouřek, je to, je to, hodně diskutabilní z hlediska toho, že dřív tolik se o to lidi nezajímali. A dneska vlastně každý má fotit, nějaký jev, takže ty tromby, což jsou zase větrný víry, které jako jsou podobný jako tornáda, akorát a nedosáhnou až jakoby na zemský povrch a nepůsobí škody, tak vlastně dneska, dneska ty lidi prostě každý má foťák na mobilu a když prostě viděli jsme i při té F4, čím se vlastně vracíme k té původní otázce, jo, ohledně těch bouřek v USA versus, versus střední Evropa, tak uh, si myslím, že, že ta situace uh, to Tornáda F4 ukázala, že uh, ty, ty uh, situace, které jsou v Americe, můžou nastat samozřejmě ve střední Evropě, a oni, oni byli i v minulosti, uh, čas od času a akorát uh, dřív tady převládal takový takový názor jako že torna to je záležitost prostě Ameriky to my tady jako mm -hmm. na východě to je takový, ještě takový ta taková ta komunistická škola jo že prostě k tornádu se pomalu nesmělo říkat tornádo, ale muselo se tomu říkat větrná smršť a, a tak, protože tornádo bylo imperialistický jo, a tohle z toho, takže... takže... větrná smršť je lepší. No, takže, takže Větrný děs. No, no, no. No, tak jako když člověk, já jsem se taky třeba zajímal jakoby o dost jako, o, situacích, jakoby, co se týče o, historických bouřek a jako co kolikrát člověk si přečte v těch kronikách, protože většinou většinu, většinu jakoby, těch informacích pro ten, ten výzkum čerpám z kronik, tak, tak prostě kolikrát ty názvy jsou jako zajímavý hodně. No. Jaký je nějaký ještě jiný název? No, prostě vě, vě, větrný, vě, větrný čertík někde bylo něco takového, nějaký, že nějaký větrný, větrný čertík uh, lítal, lít, lítal uh, po vesnici nebo po návsi nebo něco takového. Jo. A potom jsou samozřejmě takové věci, které jsou už jakoby odborního charakteru a, a takže prusky, máš prusky jevy, ty, které se na těch jakoby v oblacích vyskytujou. A to jsou třeba nejčastěji, to je takový zajímavý, takzvaný shelf cloud. Jo. Mm -hmm. Shelf cloud to je vlastně oblak, takové zase snížení na oblaku, teda vzniká op, a raz, <laughs> Snížení na oblaku, která vzniká vlastně na čele těch bouřek, tím, že se tam dostává studený vzduch, takže se vlastně to sníží a dělá to jako takový límet. Takže, takže to jsou takové názvy, které v Česku se jakoby název hulavový límet. Jo? Jo, nebo pruské, nebo o, tornádu se taky říkalo chobot, jo, že pruské, je pruské oblačná mm. nálevka, hulavový límec líme, co a podobný. No, no, no. už jde, no, ale pruské, jako, jakoby kondenzační chobot, tak jako to si pod má, jakoby like představit, tak to, jako to, no, jako to dokonce někde bylo kdysi článek, ale to bylo hodně dávno už v, v novinách, že že v, něco, že ve střední Evropě může kondenzační chobot dosáhnout rozměru 50 metrů. Jo, takovýhle prostě nesmysl. Jo. Jo, takže to prostě tady je jakoby to, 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 co bylo dřív a to, co je teď. Takže už i, <hým> už i, takový ty skeptici, jo, protože ono jakoby v té vědecké sféře je hodně skeptiků, uh, tak i ty skeptici už ty trošičku povolili a už, už, už se tady mluví o tornádech, jako normálně hmm. už to není žádný, jako dřív, že prostě někdo, někdo řekl, že, jako, že, někde může vzniknout tornádo a už ho všichni pranířovali, jako no to, to, to. to, to to nemůže a tohle z a každá supercela byla nazývaná otaznou, jo, jakože to bylo jsme zase... Ale supercela, to no. se laicky nepoužívá, takže supercela by teda byla co, silná bouře nebo? O, superbuňka, jo, protože ono by... Jakoby... To se taky nepoužívá, řekl bych, taky, jako jsem no. taky neslyšel. Víš, jakože ty řekneš, uh, tak si z oboru, mm -hmm. ale kdyby, řekl, ty bláho, jo, že je bouřka, mega hmm. megabouřka, gigabouřka, nebo... No, nebo... takhle. Ono Co to, je super celé? To slovo super, tam ono t t taky není úplně vhodně zvolený, jo, podle mě. Protože ono jakoby super neznamená, jako, že to je něco giga, že to je něco mega, že to je něco to. Ono Ale to... že se potkává víc mraků, který tvoří tu bouzku jsem spíš, to tak jako pochopil. Spíš, spíš uh, ty jedný, jedný, jakoby ty buňky, protože jak jsem říkal, ty uh, bouřky jsou prostě rozdělené na jednotlivé buňky, jako, který, uh, takže prostě tím, že to není jakoby víc těch uh, bouřkových oblaků jakoby při sobě, ale je to jeden vlastně mohutný, který ještě navíc podmínkama uh, rotuje okolo svojí vertikální osy. Že vlastně tam Dobře. dochází k té rotaci a o, vlastně tím, že to vlastně o, ty podmínky k tomu, aby to vzniklo, tak musí být, jakoby, musí být dost dobrá dynamika jakoby atmosféry. Prostě musí tam být silný proudění. A, ve více to, směrech nebo jen v jednom? To pro, potom je právě, že zase takzvaný střih větru který vlastně zase vládicky řečeno vlastně na jedné vejšce fouká tak, nebo něco vejš fouká tak a vlastně tím, jak to... Vlastně... Jako když roztáčíš káču, ne? Nebo něco takového, tak, abych bych se mohl představit. Tak, no. Takže, takže, takže o, tím vlastně, tím vlastně o, tam, tam vznik, vznikají ty mezocyklony a ty, a ty rotace všech těch. těch a no a na tom vznikají. velkém mraku, tím, že se to tady, se to prostě točí takhle, tady prostě ti jde zase ten takhle, jo, tak se tam něco jako točí. Mm -hmm. No ale teda potom ten samotný, ten, ten rachot, protože já jsem si vždycky myslel, nebo tak mi to bylo vysvětlováno, jen dědečkem, že se ty, aby došlo k tomu bouření, musí tam dojít k nějakému tomu magnetickému jako tření, nějakému tomu styku, jak jste vysvětloval na začátku, tak jsem si myslel, že se to musí jako potkat. Víš, jakože s sebou musou nějak jakoby procházet, ale když něco krouží, tak mi přijde, že tam jako kde dochází k tomu styku, který vytváří náboje. náboj. Uh, tak ono, tak ono, jakoby takhle, uh, on, ono chci to nepředstavovat si to jako, jenom jakoby o té rotace. ono je ta část, která, která rotuje vlastně, ale ta ta buňka rotuje, nebo ta bouřka rotuje ale jakoby normálně dochází k těm samým procesům, co prostě jakoby i v jiných typech bouřek, jo. Ten bouřkový oblak je vlastně furt stejný, akorát tady je to tím, že tam ještě dochází k té rotace, k tomu silnému vývoji, jo. Hmm. Ale o, vlastně tím, jak vlastně do sebe naráží různé ty částice, o, tak zase odborná věc, pyroelektrický jev, kdy se vlastně sráží a zároveň se různě ochlazují a, a oteplují a vlastně část těch kladně ty kladně nabitý částky, se vlastně putují nahoru jakoby do té kovadliny a ty, ty záporně nabitý zase jako do té základny toho oblaku, potom ještě jedna oblast u základny jo, a kde je, kde je to, kde je kde je, uh, jako která je krajně nabitá, ale to už, zase, to už by zase bylo dlouhé vysvětlování. Jo? Takže... <tředí> Robiny, když, no. když, se, když se tam trochu bulvárně a z toho pohledu mm -hmm. globální oteplování, je to tady to, že se na Moravě minulý rok, no před dvěma rokama, stala, bylo to tornádo. Má to přímo úměru tomu, že se prostě zhoršuje klimatická situace? Já jsem v těch otázkách trošku, trošku zdrženlivý, protože jak, uh... Je, je tam víc faktorů v tomhle tom. samozřejmě k nějakým a, změnám dochází, ale řekl bych spíš, že to jsou takový výkyvy jo? že to spíš není, že už to není tak, že se jako střídá a, normálně klasicky prostě počasí podle jakoby období, jo? ale že to prostě skáče a, různě jakoby, že jeden den máš pomalu letní, t, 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 letní počasí a, a druhý den už máš podzim jo? a třetí den zimu, jo? A tak Hlence, že prostě je spíš dochází k jako těm výkyvům, což samozřejmě může mít i na tyhle ty jevy a určitý, určitý, vliv. A to se týče přímo té F4, co byla na té Moravě, je to je, je, to, je, to, strašně diskutabilní, protože i vlastně vždycky byly nějaký takový období i jakoby v historii, kdy se právě že, o, tyhle ty jevy i u nás vyskytovaly. Nebylo teda takhle z F4, byla připodobněna jakoby v kosmově kronice někdy, někdy, v 11. století. Jo. Jak se to jmenovalo Velkochobot? <laughs> to nevím, jak to, nevím přesně, jak to tam, jak to tam, jak to tam, <laughs> jak to jak to ten o, nazývali, ale o, potom, potom o, byly třeba různé situace, které nebyly úplně tak probádané. Jedna ze situací, kterou já jsem se docela dlouho zabýval, nebyl jsem sám, o, hodně lidí se situací zabývalo a to bylo 4. července 1929, kdy se prohnala, to by, o tom by se dalo říct, že to bylo super bouře, přezdívá se tomu bouře století jo? a tam vlastně podobné obrazy, jako byly o, vlastně v jako uh, na té Jižní Moravě v tom roce 2021, tak vlastně byly na velké části republiky. Jo. Především teda na Pardubicku uh, v Jižních Čechách a potom mm. ještě i v okolí Brna, Olomouce, uh, kde vlastně byly popisované opravdu jevy, které by možná i těm, i vícero těch uh, f 4 případně v trojkám, jako tornádům odpovídali. No, když by se podíváme na tu škálovatelnost mm. těch tornád, pojď nás trošku vzdělat, protože tornádo, hurikán, všechny tyhle ty věci mají nějakou intenzitu a zároveň by mě zajímalo, ty to tady tak říkáš tak jako, ale jakože F4, to zní skoro jako hrdě, že jsme už tady měli jednu F4, jo, sice byla extrémně tragická bouře, nechceme to rozhodně zlehčovat, mm. ale F4 versus to nejvíc, co kdy na světě bylo, a ty jsi na ty zajímavosti, tak jak moc je to daleko od sebe ještě? No, tak, když bych to měl třeba uh, srovnat, jakoby, uh jakoby třeba s nedávnou situací, to bylo i tragická situace, co se týče lovců bouřek, protože tam zahynuli tři slavní poměrné lovce bouřek, to bylo uh, tornádo v El Rénu, v Oklahomě, kde vlastně vznikly takzvané sekundární savý víry uh, a to nebylo, nebylo to, nebyla tam ta situace úplně přehledná, tak tam bohužel došlo jakoby k více ztrátám na životy, i právě, že bohužel i jako, uh, jako, mezi lovci bouřek. Uh, takže uh, když bych to měl srovnat třeba s tímhle, tak samozřejmě, tak samozřejmě uh, jako, jako, velký rozdíl to jako pořád mezi tím je, ale... To a na té na škále máme F4 a, a to tak... je, je, 10 Nebo... Uh, ne, tohle stupnice je několik stupnic. Je uh, Fujitova stupnice, a pak je jakoby rozšířená Fujitova stupnice, ta tu jakoby v Evropě nepoužíváme, ta je modifikovaná nově jakoby v Americe a potom ještě takzvaná Toro stupnice. Ale nejpoužívanější tady je ta klasická Fujitova stupnice, kde, která vlastně sahá od F0 až po F5 kdy vlastně F0 to je prostě malý tornádo, malý škody a potom, potom F1 to už jsou takový větší, to už i může jakoby pohybovat třeba autama, odnáší to tašky a podobně, jakoby tašky, mm. střešní tašky, jo, ničí to, to stromy a potom už nastupují ty silnější F2, F3 a ty F4 ty jsou opravdu, opravdu hodně silné škody. Jo? Takže i na poměry, řekněme, celosvětových superbouří, mm. tak, nebo tornát asi spíš, tak to bylo jako něco, to, co jsme zažili na Moravě. Určitě, určitě to bylo jako, bylo to i jako, očka, já si pohodě. <tip> Jo, určitě, co se týče téhle situace, tak to byl i určitý takový průlom v tom, že se něco takového může stát, protože, jak jsem i zmínil, tak jakoby spousta lidí se k věcem tedy stavilo skepticky a, a, a myslím si, že, že, že jako to ukázalo to, že to prostě že i takovýhle silný tornádo, není záležitost jenom na amerického středozápadu, ale že i v našich zeměpisných šířkách se něco takového vyskytnout může. Mm -hmm. Ale jako otázka je, otázka je, jestli to byl prostě opravdu jenom výkyv, anebo jestli, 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 těch silnějších tornád bude, bude víc, protože ono zase tomu se musí setkat opravdu specifické podmínky k tomu, aby, aby k takovéhle situaci došlo. A tvůj názor? Můj názor, můj názor je takový, že, uh, že uh, to se strašně kyšky, jo? To ne, třeba, ne, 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 to já, to ti mě to já tě nenechám. Teď musíš vlastně prostě vyzkoušet <laughs> svoji predikci kvalitní. Je to, za tebe, je to za tebe spíš pravděpodobně dobře. Je za tebe spíš pravděpodobný, že se to bude opakovat něco podobného, anebo to byl opravdu nárazový jev, který to je jednou za 200 let. tohle to úplně přesně nikdo si nedokáže odhadnout říct. Protože, uh, protože, vlastně zase podmínky k těm supercelám a k těm uh, tornádům jsou uh, zase specifický a musí dojít k protnutí tý... Těch dvou faktorů, hlavně instability a těch dynamických podmínek. A k tomu může dojít prostě prakticky, prakticky kdykoliv. Může k tomu dojít prakticky kdykoliv. Třeba, když, když bych uvedl příklad, tak třeba loni, překvapující situace asi sedm potvrzených tornád během jedné noci v Polsku. A bylo to někdy na přelomu ledna, února. Jo. Takže tam opravdu fakt záleží na tom, jak zrovna ty podmínky se střetnou a nejde úplně tak jakoby predikovat, jestli jestli za deset let tady bude dalších pět F4, nebo nebo ne. Hmm. Bousky sebou doprovázejí ten jev toho bouření hmm. a těch blesků. To je věc, co, co o tom vlastně my dneska ještě jako nevíme. Nevíme, co o tom nevíme. Tak to jak vzniká nevíme. ten náboj, to víme a že ten náboj teda prostě potom, když akumuluje dostatečný množství energie, tak ta energie se chce uzemnit někde, tak hledá asi nejsnažší cestu. Hledá vždycky, nej, hledá vždycky tu nejsnažší cestu. Jakoby. Cesta nejmenší odporu, jak se říká. No, no, no. Takže, takže ono to hmm. musí být vždycky nejvyšší, ale záleží taky, jakoby, z čeho je případně ten objekt. Jakoby, uh... Z, z, jak je vodivej, prostě záleží prostě i na té vodivosti. Takže když budu opravdu běha, běhat uh, hmm. pod nějakým supercelem s golfovou tyčí, hmm. jako, a budu s ní jako takhle má, pro mě to je nepředstavitelný pochop, hmm. když vidím barák, představím si barák, nebo vidím vysoký strom, byť hmm. chápu, že vysoký strom furt není uh, železo, jo, který je jako supervodivý, hmm. ale jako nejsou ty historky o tom, jak někoho prostě na tom golfovém hřišti, kde kdo něj narazil ten blesk, kvůli tomu, že měl, není to, není to vymyšlený, není to jako mý, mýtusy. Já jsem že Je to o dost vyšší pravděpodobnost. Udělal bys to třeba, abych se s tebou Běžel bys na, na to hřiště? Uh, Nebo bys řekl, Kubo, tady je opravdu vysoká pravděpodobnost, že do tebe bací blesk. Tak asi, asi, asi to bych řekl, aby si se schoval a pak bych tam čel s poťákem. <laughs> OK, OK. No ono, tady, tady jde prostě tady jde, uh, o to, že uh, takhle z ty zásahy bleskem jsou samozřejmě, ale i přesto ta pravděpodobnost je prostě minimální. Jo. Ta, je, to, je, to prostě, je to prostě jako těch blesků je pravda, že těch blesků záleží taky na tom, co je to zase za ty bouřky, jestli to je nějaká prostě jenom lokální bouřka, z který se párkrát zableskne, anebo jestli to je právě nějaká, nějaká zase jak my říkáme, MCS mezoměřítková bouřka, jo, která produkuje tisíce, desetitisíce tisíce blesků, jo, tak potom to taky záleží na tom, jo, ale pořád jako člověk, ne, neměl by to člověk podceňovat, neměl by se držovat někde v nějakých jako, třeba schovávat se pod stromama, takhle. Mm -hmm. uh, A co ve vodě? No, ve, ve, ve vodě taky to není zrovna ideální. Když no. lidí právě říká, nekoupej se, když je bouřka, A říkám, to je právě to největší vzrušo se koupat, když je bouřka. No, tak, Ale tak, co, kdyby to fakt jako bouchlo do rybíka, tak, tak mě to usmaží. Voda je to, že jo. Jako, no. tak, jako, tak. Je to voda, <laughs> takže, takže, takže se nekoupat v rybníce, když venku je bouřka, jo. Tak jako zkusit to můžeš, že jo? Já jako myslím, tam. že tohle říkají vyděšený máme, aby byly děti hodný, víš, co? <laughs> <laughs> Ale přitom jako více, koupat se. Když kolem tebe je pořádná bouřka, a ten koukáš, tak to má něco do sebe. O, ne, jako ro, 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 rozhodně to nikomu nedoporučuju. Nedoporučuji nikomu. O, je potřeba opravdu dbát my taky dbáme, ono jako taky to není vždycky tak, že, jako, že, jsme nějaký hazardéři. Jo. Samozřejmě se taky najdou nějaký lidi, který hazardují, ale jakoby my i třeba v organizaci máme nějaké svoje bezpečnostní pokyny, jak vlastně uh, ty bouřky dokumentovat, z, jakých, z jakých strany dokumentovat, nevýždět do těch jader. My se vlastně i jakoby těm úplným extrémním jakoby jevům jakoby, způsobem, jakoby vyhybáme my, sledujeme z bezpeční vzdálenosti. Jo. Že matnice, jako mají doktory hypokrat Tebou přísahu, tak vy máte dusparovou přísahu. No, no jo, jo, a... Každý si dá pod tu dusparovou přísahu představit něco jiného, jo, jo ale, jo. ale, ale to, ale, uh, když to vezmu takhle, když to vezmu takhle, tak uh, vlastně, co my máme zásada? Nevíš, kde do těch bouřkových jader, jakoby, protože my máme... Jako poznám podle radaru, vlastně podle radarových dát, my se řídíme vlastně radarovými datama a vlastně podle to víme, kde padají kroupy, jak je ta bouřka intenzivní, jestli zesiluje, jestli zeslabuje, kam vlastně dneska to je všechno je ještě na podkladu Google mapy, protože třeba jako hmm. když jsem začínal nebylo, že vlastně takže vlastně každý vlastně může vidět jako, jak je daleko od té bouřky, jak daleko od ní uh, jsou ty blesky. Mám třeba toho Aladina, tu aplikaci uh, dobrá, nebo kterou bys doporučil? Uh, tak nějaký rozhodně aplikace, třeba typu Meteor, nebo pokud máš uh, i, iPhone, tak, mm -hmm. i, uh, tak ten uh, iRadar. A uh, to vlastně, Aladin je takhle, Aladin je předpovědní model to uh, ty radarové data, to je vlastně reálná hodnota, která se vlastně měří jakoby uh, v reálném čase, jo, že vlastně ten radar se otočí jednou za těch pět minut, Veřejně to je teda po deseti minutách ne, uh, pro účely jakoby různých výzkumů a takhle je to po, po pěti minutách k dispozici a uh, vlastně podle toho, podle toho o, se vlastně ví, kde, nad, nad, jakým městem, když to řeknu, se vyskytuje, jak silný jádro té bouřky, mm. jestli tam padají kroupy a podobně. Takže vlastně podle toho my se řídíme a přesouváme. Takhle třeba o, jsme schopni jet o, i s nějakou bouřkou, právě třeba s supercelou, která dlouho vydrží, tak třeba i jako, i několik stovek kilometrů, pokud ji teda jsou zrovna jakoby dobrý jakoby komunikace, jakoby uh, pozemní komunikace, jako, jako dálnice, uh -huh. blízkosti takhle, že jako můžeme držet s těma a krok, tak vlastně, tak vlastně, uh, můžeme vlastně od jejich úplně počátku je sledovat až do jejich zániku, když projdou třeba celou republikou. Jo, mm -hmm. Takže vlastně takže takhle to vlastně funguje i v té Americe, že vlastně se ty bouřky sledují a když už vlastně, že vlastně někam se vyjede, dejme tomu, ten den vypadá takhle. Vydáme jako experimentální předpověď podle těch numerických modelů, jako jsou třeba i Aladin, i když ten tolik zase pro ty jakoby bůřky nepoužíváme. Používáme spíš jakoby modely jako je Icon, GFS a tak. A, a, a tyhle ty zase se dělají na regionální a globální. Jo? To zase. <laughs> to, jo, takže, takže vlastně podle toho vznikne nějaká experimentální předpověď, Uh, potom se domluvíme, kdo kde jak bude, kdo kde jaký má možnosti kde být, uh, jako rozmístíme se nějakým způsobem tak, aby, aby uh, jsme pokryli co největší oblast. Potom to začne vznikat, začneme vidět první na družicích. Potom už to jakoby, uh, se určitý fázi je vidět i na tom radaru, už vykazuje to radarovou odrazivost. Potom, když to vznikne blesková aktivita, tak je síti detektorů blesku, takže už se, takže, takže se ještě rozpozná, jestli to je kladný blesk, jestli to je záporný blesk, nebo blesk mezi mrakem. Jo? Takže, Cože? takže tyhle ty věci všechno, všechno, všechno už vlastně se dají detekovat a poznat a podle toho víme, kterou bouřku sledovat a takhle. A je právě, že v té Americe uh, se to sleduje tak, vlastně uh, sleduješ tu vybranou zajímavou bouřku a když už vidíš, že už začne slábnout, tak už se zase zaměříš na nějakou jinou a jedeš s ní to zase. To je pěkně nevděčný. Je to, Tady v Česku je spíš, to je ještě jeden takový rozdíl, že je rozdíl mezi takzvaným storm chasingem, a storm spottingem. Že vlastně storm chaser je člověk, který vlastně opravdu jezdí uh, s takhle s těma bouřkama stovky kilometrů a sleduje vlastně od toho začátku až do toho konce. Jež to, uh, to je spíš storm stalker, ne? No, Dalo bys to... říct, promiň. <laughs> no tak, tak, taky se takový <laughs> ne, najdou. Já jsem vlázek, to, aby to mě... ale, jo, ale uh, Uh, the chasing a chasing a... spotting. spotting. A ty stonospotéři, to jsou, to jsou ty lidi, kteří prostě, dejme tomu, jsou doma, něčemu se venujou a ty až když to přijde k ním, tak to vlastně vyfokí třeba z místa svého bydliště, buď z okna, nebo, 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 prostě výjdou ven na pole za vesnici a, a tam, tam, tam o, pořídí snímky, ale nevýjíždí třeba někam daleko, nebo tak, nebo prostě mají své vybrané místa, nějaký oblíbený třeba kopec, odkud to, odkud to rádi fotí a takhle, a to jsou stormspoteři. Mm -hmm. Dneska tady jo. taky vzniklo potom že vlastně každý, že vlastně po tom tornádu, když už se každý, kdo se přidal někam do každé skupiny, tak už se považoval, že když se někam přidá na Facebooku, tak už je lovec bouřek, jo. Takže ono to trošku vyžaduje trošku i znalosti, jakoby i nějaký o, základy meteorologie a takhle. – Buď v pohodě, no. Dneska každý, kdo má mikrofon, tak dělá Takže podcast. No, já jsem ten no, příklad, jsem že jo. Tak, no. no, co. <laughs> jasně, <laughs> jasně. A jsou nějaký historický jakoby milník jako události, které jsou pro lovce bouřek takovou tou mantrou, no jo, to byl tenkrát prostě Arizona 1965 nebo... No, jak už jsem řekl tak to El Reno v tom roce 2013, mm -hmm. to bylo smutná událost, ale zároveň hodně, hodně jako zase z vědeckého jako Zjistil jsem oh, hodně no, informací. No, no, no. Hlavně, že vlastně jsou nebezpečný ty tzv. sekundární savý víry, což vlastně ještě vlastně kolem toho hlavního tornáda se začnou tvořit takový jakoby další víry a vlastně to tornádo vlastně není úplně dobře i kolikrát i vzhledem k těm tomu, že tam může vzniknout srážková clona, slona tak hmm. vlastně není dobře identifikovatelný a ty sekundární víry ještě hůř identifikovatelný. Takže ty si jako kdyby myslíš, že už ten, že ten hlavní část toho to, tornáda jako přešla? Nebo co, co, no se na, vokolo, co, na, co, okolo? co, co nachytalo, co nachytalo teda ty, ty o... lovce bouře, kteří tady bohužel... Zemřeli. Tam tam šlo, tam šlo o to, že vlastně šlo hla, hlavní tornádo, šlo hlavní tornádo a vlastně kolem toho hlavního tornáda vznikaly ty sekundární. Takže. Víry. Tak tornádo Tornádo. A kolem něj se takhle točí, a ono to tornádo A Kolem, postupuje. A kolem, kolem jdou různé víry, které vznikají nepřátelsky. A jsou to taky ten... jako mini tornáda, jo? Jsou to taky takový mini no, no, no prostě... a, akorát, akorát, teda, mají, můžou mít kolikrát i větší intenzitu než samotný to tornádo, jo. Dřív se taky říkalo sekundárnímu samému víru, se tak říkalo, jakoby neoficiálně, že to je F6, jo, jakoby podle těch FU, FU, a... stupnice. Takže tohle tornádo se točí nějakou rychlostí, a vlastně kolem něj se můžou, Podstatně rychleji točit řekněme, menší kousky, které mají co, větší sací efekt, nebo? Záleží tam na situaci, ale můžou ho mít. Potenciálně ho můžou mít. Jo, jo, hustý, No a taky, a v čemu dělali teda ti tvoji kolegové chybu? Já si nemyslím úplně, že udělali chybu, já si myslím, že je to spíš jakoby překvapilo protože tam je ještě jeden další druhý ještě aspekt, kromě těch, těch vírů, je to, že zase i ty supercely, že zase to bylo zase součástí supercely a ty se zase dělají zase ještě na tři kategorie. Jedna z nich je právě, že je high precipitation, což je vlastně jakoby ta, abych to řekl, vždycky prusky, ta bůžka má strašně silné srážky, přes který není vidět. Takže i to tornádo, který je zase vnořený anglicky Rain Rapid Tornado, mm -hmm. uh, tak je tak, uh, vlastně je strašně špatně identifikovatelný bez, bez jakoby těch nejaktuálnějších dát. Jo? Takže vlastně takže vlastně uh, tam asi špatně odhadli tu situaci uh, některou a vlastně uh, je, je, je tam vlastně smet, co vím, tak je tam smet jeden z těch sekundárních vírů. Jakože oni seděli v autě, takže to vzal s tím autem mm. nebo něco No tak takový to tak, takový silný tornádo potom, že to odhazuje jako něče ty auta. To jsme viděli mimochodem i na té Moravě. To bylo, to taky bylo jakoby hrozný pohled na to, jako, že prostě tam, jak tam byly ta auta na různě, jako. Hmm. Ono se mluví, často se mluví o oku tornáda. Co bych viděl, kdybych byl vně nějakého super tornáda? Zaprvé mě zajímá, jak moc uh, jak moc široký vlastně může to oko toho tornáda být a když už bych v něm byl a ono se pohybovalo, co by si mi doporučil dělat? No tak. Jít společně s ním, jako Bejt, jako když a... si to představím, že tohleto je tornádo, já jsem uprostřed. Uh, nejnebezpečnější, nejnebezpečnější u tornáda, to, co vlastně je to nejsmrtnostnější u tornáda, tak to jsou vržené trosky. Uh, u tornáda nejvíce zabíjejí trosky, takže vlastně kdyby si se do toho středu tornáda de facto ani nedostal, protože, protože by tě tam umlátili, umla, umlátili třísky. To vím, ale kdyby to vzniklo no. plácno, ale vznikne to kolem mě, jo. já se prostě říknu, co se jako děje, všechno utichne a to, Hele, dobře, je to modelová situace, to, prostě jsem uvnitř. Dobře, no tak jako tam, tam, tam by byl jsem způsobem podtlak, ale jako by neviděl by se tam jako de facto nic, jako kdyby se byl někde jako já nevím, přiklížený k něčemu, jo, jako a bylo to slabý torno, tak bys tam prostě viděl asi jakoby, jako jakoby do té mezocyklony, jo. Viděl by si? Monek je to ta síla je vlastně odstředivá, takže by ty věci, co to tornádo nazbírá, tak ty by mě vevnitř jako asi nezasahovali? No, se toče, no, jak, jako by, jakoby, jakoby, zvenčí, že protože uvnitř tam je, ale jako to, to je, to, jako je, je to nesmysl, no, ta situace. No, ta... Není, musí se představit. se představit. No, to... dobře, tak já jsem jako v ní, tak a kol, kolik může mít? Kolik měl třeba největší oko tornáda? Zase je, je, je to strašně, strašně záležná záleží na situaci. Můžou to být ten vír může mít v průměru v průměru nějakých já nevím 20 metrů a může mít několik kilometrů jo? Třeba, a to je oblíbený tornádo třeba to tornádo v tom uh, Dimitu uh, mělo nějak 2 uh, kilometry, co jsem se dočetl. to oko no oko, ono to je spíš jakoby to oko tornáda, to je jakoby tím filmem trošičku jakoby to ale on spíš ty voka spíš jsou jakoby spíš u těch, jakoby se řešili spíš u těch hurikánů, jinak jakoby to, u, u, těch tornád ten střed, ten střed je prostě pořád jakoby, jakoby malý uh, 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 ten vír je prostě jakoby ve srovnání s hurikánem prostě jakoby malé, že vlastně v tom hurikán, ten hurikán jakoby nepůsobí lokálně, tornád je opravdu lokální jev, jo. a ten hurikán, hurikán je velký jako několik stovek kilometrů třeba, jo. Mm -hmm. Já možná nevím, jaké je rozdíl mezi hurikánem a tornádem, když si to tako představím. Hurikán se taky víceméně točí, mm -hmm. z, těch, z těch radodů je to patrný, když jde, nevím, Katrina to byl třeba hurikán známý a ten šel prostě mm -hmm. na to na to pobřeží, tak tam je vidět, že se to taky točí a tam je jasně a to tornádo je jako specifický co čím, že to, že to hradlo se zužuje směrem, směrem jako dolů a tak hurikán je vlastně, vlastně vzniká z, z tropické bouře, je to vlastně hluboká, hluboká tlaková níže. Jo? Je, to vlastně, uh, tlako, tlakový, je to vlastně tlakový útvar, který vlastně vytváří uh, ten hurikán. kdežto když uh, tornádo je vlastně jev té jedné bouřky. Hurikán mm -hmm. to je vlastně, vlastně vázaný na celý ten jakoby, o, jakoby víc na tu celkovou synoptiku. Když to, to tornádo je, jakoby, je v tý, jakoby je, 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 to prostě je to prostě lokálně působící jev, jo? když to hurikán mm. je prostě plošný jev. Jo? Jako, o, já, já chápu to, dobrý. Jo? Mm -hmm. Super, super, super. Uh, co jsme ještě uh, slyšel, jsem, že existuje, a teď si nespomenu, jak se to označuje, ale že vím, že se to demonstrovalo někde na, na letadle, který letí, mm. a najednou prostě v nějaký. Uh, tak, teď jsem si napít zrovna já, teď už nemám Uh, vidíš, já, já tady piju jako si to. Ne, ne, neváž. ne, pojď. Uh, jakoby řekněme nějaký atmosférický propad v mracích, aby se to někde demonstrovalo nějakým letadlu, že to letadlo letí a najednou jakože je jako kdyby něco jako vzduchoprázno, nebo jak se tomu říká. To, to je takzvaný downburst. Jo, pokud je, jakoby, pokud ještě je ještě menší, tak je to takzvaný microburst a jakoby český ekvivalent by se tomu dal říct jako propad studeného vzduchu. Mm -hmm. v těch, vlastně v těch bouřkových oblacích můžou vznikat a, a, i z nahromaděných krůb a podobně tak, takový kapsy, kapsy, který, kde se kde se prostě nahromadí větší množství těch částic a ty se potom uh, pod určitým tlakem jakoby propadnou. Propadnou, což vlastně způsobí uh, na zemi to působí prudky náraz větru. Ty škody kolikrát jsou srovnatelné i s tornádem, takže se kolikrát uh, třeba řeší, jestli škody způsobilo tornádo nebo se to způsobil třeba ten uh, downburst a vlastně nese to sebou opravdu velkou sílu, především ve směru jakoby uh, chodu té bouře. A pro to letadlo je to nebezpečný? Proč? Tam je nějaký směr vzduchu, který no, to stáhne? Pro... Nebo, no, nebo to letadlo ztrácí a... stlak? Nebo co se tam vlastně... O, no, ono vlastně, no, ono vlastně takhle. O, ono je to o, v té... se děje jakoby, o, při přistání, protože vlastně ten nadber vypadá vás pod, spod tí základny, že mm -hmm. takže, takže, při přistání samozřejmě, samozřejmě ta, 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 síla toho nárazu vlastně může to let, letadlo de facto srazit na zem, protože když to, když to dokáže přelámat stromy jako sirky, tak potom to uh, jako letadlo to jako může jako zatlačí to Takže to není o tom, že by tam najednou bylo nějaký vzduchoprázno, ale je tam nějaký zkus... jako kdyby vzduchový prout, který jak kdybych foukal ze zhora dolů mm -hmm. Takhle do toho jako... zkus, takhle, zkusím, zkusím, zkusím si, zkusím si na, něj sklenici vody. Jo? jo? Nebo, nebo takhle, nebo cokoliv. Nebo modílek, letadílka z plastu, zkusím na něj pruce ne, vytrysknout a tu vodu. Protože tam není, ten, ten downburst to není jenom o tom vzduchu a větru, tam je s kým padá i obrovský množství srážek. Takže, takže... hodně usměrněný prostě prout vody, vzduchu, prostě všeho dohromady. A prostě představ si, představ si balone, který se prostě který plníš prostě vodou a kroupama a, a ten, ten prostě hodíš v nějaký moment. na, na zem A, nebo, nebo případně praskne a ty konc najednou to všechno, vše, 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 všechno na strašně malý jakoby lokalitě spadne vlastně na zem a vlastně veškerou tu energii to působí na určitý lokální místo. Mm -hmm, mm -hmm. No, ještě, ještě mi teda dlužíš ten kulový blesk, ale nebude to složitý? No O no, kulovém blesku vlastně de facto oficiálně víme kulový. Ne, to tady zase. <laughs> Další krásná klusa. Jo, uh, no, takže uh, vlastně takhle někteří uh, jsou jakoby některý uh, svědectví kulového blesku. Ně některý, některý, jakoby vědci zastavují názor, že, že to je nějaký důsledek Eliáša v ohně po úderu blesku a podobně, uh, ale nikde ještě není přímo jako uh, někde zaznamenaný, že by byl někde prostě na videu nebo něco zaznamenaný. Nikdo ho nikdy nevyfotil. Není Protože nikdy. existují historky, že nevím, co, že to je koule, která projde stěnou, hmm. ale jako hmm. ona do té stěny udělá díru, ne? Nebo? Možný to je, jako teda no se cokoliv. Jo, slyšel jako. jsem, že to projde a vyjde zase ven, jako, nebo teďka nevím, jestli to je za cenu toho, že to rozbourá tu teď. Ježiš. takže nevíme. Jak, jak v tomhle v tom smyslu jakoby, jako, o, nevíme, protože jako nebylo nic ještě jako i prokazatelně jako zaznamenaný tak, aby to opravdu šlo z toho něco, něco prostě jako efektivního vyhodnotit. Ale jo. celý svět to zná ten pojem. Mm -hmm. Kulový blesk. A přesto o tom víme kulový. I to se stává. Proto Asi. právě, proto právě děláme ten, ty výzkumy, aby se i k těm věcem jednou o, došlo. Že? Chtěl bys to zažít? Asi ne. Chtěl bys, aby teďka v průběhu podcastu tady prošel Blesk. No tak za prvé asi by se z toho nic nezaznamenalo, protože by podle toho, pokud to opravdu že jo, je elektrický na jako elektriky, tak by tady asi všechno vybavení schořelo ve studiu, nás, nás, nás by to asi trošičku opálilo a, to, a tak, takže tak myslím, že asi asi by to za to úplně nestálo. Závěrečná otázka, vysoce bulvární, moc se za ní omlouvám, já jsem to negugloval je někdo z tvých příbuzných někdo známý? Z mých příbuzných? Um, jako, nevím. Někdo, koho můžeme znát? Um, jako, nevím, jako, kdo by byl známý úplně. A neříká ti někdo ve tvém okolí, že jsi někomu hodně podobný? Um, ne. Tak ne. Ne. Čeče. Če. se omlouvám, omluvám, ne, tak to je, no, děkuji že jste sledovali, ale teda, já jsem se do tebe zahleděl, říkám si, hrozně mi někoho připomínáš a celý podcast nad tím přemýšlím. Hrozně mi někoho připomínáš. A, koho? a Máš tam trochu ty rysy, ale já jsem tady na to fakt divný, jo. Mhm. to už bude jenom na Hero Hero. Neurazí se. Pojďme dát odkaz na tvoje sociální sítě, aby, jsme, aby, jsme, aby, lidi věděli, kde tě mají stolkovat s těma předpověďma. No, tak. <laughs> Nebo takhle, spíš. Pokud, já věřím, že je tady hodně třeba mladých nevím, studentů, lidí, kteří se zajímají o ten obor. Přišel mi teda dost technický. Přiznám se ti upřímně, že jsem před tím rozhovorem si nemyslel, že tam bude padat tolik jako cizích termínů, takže mě vlastně překvapilo, jak jako sofistikovaný to technický vzdělání máš. A, takže kde tě mají kontaktovat? A, tak určitě a všechny informace se dají na. na já už. V pohodě, v pohodě, aby to, to bylo. Jste mě rozhodili. Trochu. <laughs> sorry, sorry, já se tam <laughs> ne, Co zatím jsem spontánní. Ne, ale pově. Takže vlastně máme internetové stránky o, naší neziskové organizace www.lovcibourek.cz a na o sociálních sítích vystupujeme jako Czech Thunderstorm Research Association. No může to být další ještě? To máte zavináč. Ček, Thunder. Uh, máme to za uh, uh, Zavináč Lovci Bourek, myslím, že to je normálně. Zavináč Lovci Bourek. Jo, zavináč, jsem like, Lovci Bourek, ale, ale jakoby název stránky Czech Thunder Research Association, kde se vlastně snažíme, ačkoliv teda uh, neprezentujeme tam úplně všechno, jo, to bychom nedělali nic jiného, ale, ale uh, Jakoby snažíme se jakoby veřejnosti dávat co nejvíc informací, co o, vlastně děláme, o, i vzdělávat trochu ty lidi a tak. Uh, a... Chceme, aby vás lidi označovali, když třeba někdy uvidí nějakou fakt pěknou bouřku, aby vás dávali do stories normálně označovali lovci bouřek? Určitě, určitě. Určitě. Jinak mimochodem máme i Instagram, korády, kum jsem přesně název. No já jsem si právě myslím, že to je ten zavináč, lovci bouřek, promiň. To ale, je, já jsem no, myslel, že no můž můž ale, to. No, ale to, to, je to, to je Facebook. To je Facebook. Jo, aha, a to, bych aha. se musel podívat, ale no, to, je Hele, tak to je asi jedno. My, to... ne, doplň nám, doplň nám tu informaci, my to potom dáme přímo potom na ten rozhovor, to dáme jako kdyby Jasně, no, a perfekt. tam to označíme. Jo. A to si myslím, že je ideální, že dneska prostě jdeš, jakoby nějakou bouřku. říkáš si, ty jo, zrovna jsem poslouchal podcast s týpkem prostě lovci bouřek a budu ti to tam házet za vináče a ty budeš vidět, kam máš vyrazit, třeba. To dobře. Robin, <laughs> já moc děkuji uh, za rozhovor a. Po vzoru Easycastu jsem se fakt dozvěděl vlastně zajímavý, zajímavý věci, v těch technických jsem byl trošku nešťastný chvilkama, ale, ale hodně já, věcí já, dokázal. Já, já jsem dokázal. Já jsem za sebe taky nešťastný. Ne, stav. to počkej, vůbec ne, vůbec ne. Fakt moc děkám za rozhovor. Je vidět, že jsi hodně našláplý a že kdyby tady měl nějakého, jak to říct, solidnějšího soupeře, tak bys to mohl víc s tím svým jazykem, na který jsi zvyklý, ale já jsem, já jsem lajk like a bohužel mi moje znalosti nedovolí, nedovolí ale i tak děkuji za rozhovor, fakt moc. Tak jo, taky děkuji za pozvání to, no a doufám, že... že ať bouří. Že nechle, ať bouří, no ať bouří, ale... Ať, bezpečně. Bezpečně. Ať bezpečně bouří. Děkujeme za sledování. A byla to neuvěřitelná bouře. Nikdy jsem silnější, větší bouře uh, nezažil. No a vím, že se tak nějak jako by k tomu schylovalo. Nám třeba i do zpráv chodí potom uh, mraky zpráv, jako co, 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 co kde to vám sto. to... Já jsem... no. <laughs> no. že vám chodí mraky zpráv, je... je. <laughs> <laughs> já vím, že to by se třeba nepřijde vtipný, ale že rozhovor no. s člověkem, který se zajímá o bouřky, takže mu chodí mraky zprávy. Ne, to mě to jenom vždycky dojde jenom o pár vteřin pozdějí. A někdo třeba chce být rostnička v televizi. No, to... Co? Jaký? Je to tvoje ambice? No, tak já bych asi ne, já bych spíš byl nějaký ropušák tam televize, to na to, na to, na to jsou hezčí lidi. Jestli, jestli i ty sám, mm -hmm. jestli, jestli ta kvalita těch zpráv nevím na nově versus na české televizi je velká. Jestli ten rozdíl v té kvalitě toho počasí. Uh, jsou, jsou tam určitý aspekty toho, že uh, některé bulvární, uh, bulvární uh, tisky bulvární televize nebo jako mají prostě uh, potřebu a no, všechno, vyhledává senzace na všem. Vyhledává... I v počasí, jo? I v, především v počasí. Meteorologie je uh, dražší počítače, než má armáda? Rozdíl mezi sněhovou a tropickou bouří? tak to bylo asi tak největší předmětem sporu, kdy, se tak to bylo právě, že ty supercely. Jo, že, že, se jako na... že vidíš obrázek, je to supercel nebo není? No, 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 a přesně tak. A ty <laughs> hele, vznikla tady, a už je to lepší samé, ale když tady bylo prostě tako, takovej boj o to, co je supercela, co ne, a některé lidi se byly opravdu do krve skupný, jako, jako, rozhádat kvůli tomu, jo, jako a nemluvit spolu kvůli tomu, jestli něco byla supercela nebo ne. Který kraj v Tuzemsku je nejbohatší na bouřky a proč? A místo, kde, se, kde vlastně de facto bouří celoročně. Jo. A, ale... Tam budeš bydlet, viď? No, tak jsem si řekl, že bych se, že bych se tam někde udělal. To, ale zase to, to, by už nebylo takový o tom, že to už, vlastně, to už by člověk byl tak přehlcený, že už by spíš uh, šel lovit uh, nějaký sluneční počasí. Jo, jako, ne, To je jak se sexem, no, jak říkáš. No. Prostě <laughs> jak, když se toho člověk jako přejí, tak jestli už se to tolik neváží. I i believe I can easycast. Sponzorem dnešního dílu Easycastu jsou nikotinové sáčky Velo, které mám úplně náhodou v ruce.